můžeš, já to dám ten příklad s mojí ženou, že máme rádi oba dva bramboráky a já dobře dělám. Můžeš s někým jít z bramboráky a neříct ani slovo. A souzníte. Rozumíte mi? Můžeš s někým jít z brambory a máš s ním harmonii. Máš s ním souznění. Nemusí se nic říkat. A to je komunikace. Komunikace není často o slovech. Nemusí být. Může být. A je dobrý komunikovat slovama, protože než se nám to zapasuje ty kolečka, tak je to často prostě třeba 20 let, 25. Někdy nad hrobem, konečně to zapadne. Nebudem to rozebírat. Ale může přijít, je oblast těla, samozřejmě je oblast ducha, duše a je oblast ducha. A v duchu to může zaklapnout velice rychle, já tomu říkám spojení ducha. Ty najednou víš, že Bůh tě spojuje s určitýma lidma. Je to jak když matka je spojena s dítětem, tou pupeční šňůrou. Prostě je to duchovní kanál, je to duchovní přenos, kde ty informace lítají rychlostí gigabajtu. Amen? Prostě se toto je tady ajťák, budete rozumět. Najednou prostě napíchnu do tebe ten špagát a přelidí to. Stáhneš to prostě z ducha a najednou to máš v sobě. A tak to bude v posledních dnech. V těchto dnech, v kterých my žijeme, je napsané, že lidi budou vyučeni od Hospodina. Určitě jsou fajn biblické školy a všechny kazatelé a věci, ale Bůh bude dávat skrze ducha lidem informace. Lidi budou rozumět Bohu. Lidi budou nadpřirozeně uspůsobili tomu, že budou hlavně skrze chválu, uctívání, modlitbu, Boží přítomnost. Lidi budou proměňováni ve vteřině. A ve skutečnosti tak to funguje. V duchu není žádný čas, v duchu určitě. My jako duše potřebuješ třeba projít 13 let školu, je 13 let základku, střední školu, a potom jdeš na univerzitu a máš 5 doktorátů a tak dále. To je duše. Tělo musíš hodně papat, než vyrosteš, je? Neurychlíš to, prostě prvních 10 let nic moc a pak to najde. Ale v duchu to může takhle lítat. Protože tam je ten přenos. A čím tady je napsané, že ti jsou synové Boží, kteří bývají vedení. To znamená ti, kteří touží a touží takovým způsobem, nejenom, že touží, aby toužili, ale touží, aby poslouchali. Touží, aby dělali. Touží, aby uskutečňovali. Lidi, to je fantastický, nejúžasnější, nejdobrodružnější život s Bohem, který existuje. Amen. Když poslechneme to, co Bůh chce. My jsme udělali. Já jsem dneska byl v Motole tady s tou nádhernou drahou sestrou, doktorkou Koenigovou, jak se mi tam představoval. A protože nevěřící lidi mě kontaktovali, jejich syn po autonehodě 15-letý v komatu. A není nic nádhernějšího, než poslechnout Boží hlas, protože ti rodiče měli být dneska spasení a jsou, přijali Pána, modlili se tu modlitbu, vyznali Krista. A já věřím tedy, že člověk, samozřejmě ideální by bylo, kdyby to dítě stalo z toho komatu, protože on byl v takovým zvláštním, ten chlapec se hýbal všelijak a tak. Ale já věřím, počkáme, až telekomunikace vypnu. Miliony. Ale já věřím, že lidi na smrtelné posteli, nebo v komatu, nebo v klinické smrti můžou slyšet evangelium. Proto já kážu evangelium lidem, kteří nejsou při sobě, jakoby. Takže jsem mu říkal do ucha. Matouši, a jsem tady, abych ti řekl o Ježíši Kristu. Pán Ježíš tě miluje. Slyšíš, on tě miluje. Přijmi ho do svého srdce. Opakuj po mně modlitbu, nádhernou krátkou modlitbu a přijmi ho srdcem. Přijmi ho, vyznej jeho ústy. A já jsem spoustu svědectví, kdy lidi byli i mimo tělo, byli v klinické smrti a viděli sami sebe, jak leží. Ten člověk, co v Afghánistánu sebrali ty dvě, co mu ruku trhli nebo co. On byl a slyšel toho kazatele, když
chodil za ním na Áro a mluvil s ním, ale on byl mimo. Takže jsou různé svědectví v televizi a všude to můžete dnes víc a víc. A my, já tomu věřím, že nejvíc, nejvíc spasených lidí je na smrtelné posteli. Protože Bůh sám ve své obrovské dobrotě a milosrdenství používá každý slovo, každou modlitbu, která byla modlena za toho člověka v poslední chvíli a připomene mu to. Sám intervenuje. Samozřejmě ten člověk pořád je to jeho svobodná vůle. Jo? Ale věřím, že nejvíc lidí je spasených v tu chvíli. Takže jsme se s ním modlili, modlitbu spasení na prvním místě. A pak pán mě vedl, abych mu dal takhle ruce na tu hlavu, protože měl rozbitou hlavu z autonehody. A cítil jsem úžasnou, prostě to jsou věci, které my cítíme, ale nemůžeme říct tak nebo tak, prostě je to fantastické, ale některé věci jsou úplně úžasné. Takže my věříme, amen. A my jsme pozbuzovali ve víře. A to je to, co máme dělat, aby slyšeli evangelium, aby lidi v této situaci slyšeli evangelium. A ty máš poslechnout, když něco se takového děje, někdy jo, někdy ne. A poslušnost je poslušnost. Někdy to máš, někdy nemáš. Takže to jsou synové, kteří bývají vedeni Duchem Svatým. Dospělí, řekni dospělí synové. Dospělí synové. Protože jsou zvyklí slyšet Boží slovo a poslechnout. Židům 5. A já ti děkuju. Lidi, já cítím pomazání dnes, aby si slyšel Boží hlas, aby si slyšel a mluvit, aby si přijímal od něj. Židům 5.14 říká, kdo školy zajisté mléka se drží, nechápá slova spravedlnosti, ale dokonalý jest hrubý pokrm. Kdo má rád kázání, jako je tohle? Máte ho rádi dneska? Někteří. Tady je napsaný, dokonalých jest hrubý pokrm. Totiž těch, kteří pro zvyklost, řekni zvyklost. Jsi zvyklý. Na ty věci se jde naučit, zvyknout si. A to, co se stalo Samuelovi, tam je napsáno, že už potom nenechal žádný Boží slovo padnout na zem. Protože do té doby nebylo slyšení Božího slova v Izraeli. Ale když Samuel povstal, Židům 5.14, když Samuel povstal, on si zvykl slyšet a chytit to slovo. A jak se to dělá, jak to trénuješ, že poslechneš, a i když uděláš chybu, nic se neděje. Prostě Bůh tě učí, Bůh tě trénuje. A ty si zvykneš, že to je to vedení.